Jo. Jo. My to máme půjčený vlastně od Fatscheru, ale platí... Ne, řídící komise, my jsme v divizi. Ale teďka to máme normálně půjčený od řídící komise kvůli Ačku, že jo, divizi. A... no, takže tak. Ale ona ta licence se platí normálně ze startovního. Jo. No. Kliru. Jo. Dobrý. Já to stejně budu mít nahraný asi zítra dopoledne. Jo, nebo zítra odpoledne. Thank you.
Každý trénink přijde 16 až 20 a přihlášených je třeba 25. Pod, jenom to, že to se jmenuje fotbal a ne sportovní kroužek, tak najednou prostě zájem o to je. A hlavně ty děti tam pak trénují a nekončí. To byl ten problém tam. Ty děti byly připravení, které budou hrát vidbiku a bude to bavit. Ale já jsem nechtěl vidbiku, to je nikam nerozvíjí. Takže já najednou to můžu a najednou tak jde se. Paměte, jo? Vidíte mi tu kameru na mě. Já mám jenom vynikající periferní vidění. Já to mám tady na hraní. Já taky, ale je tam krásně vidět, že jsem se pouze bránil.
No jasně. Jo. No naběh na mě. No. Čelít budík jít asi tady docela. Protože tady neseděl. Já jsem viděl, že jsem někam zahodil. No to jo. Já jsem si nenechal pláknout, že? Co ti jo? Dobrý.
Stop it!
Ale to nie jest to, co się dzieje.
Co chci jde? Můžeš, no. To se nejde furt. Tak se lidi, co chci jde, to jestli se divím, ty vole. Tady je od sebe nebo mě, ty vole. Tak ty bych slychal hlavně. Jo, alebo co, ty vole. Ty bych slychal. Prosím tě, starý se odporvá. Koukej se na futbol a nech nás být na futbol. Se bojím, ty vole. To! Ještě! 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 Ano, Martin! Ano, Martin! Ano, Martin! Ano, Martin!
Thank you.
Já jsem teď byl na té výzvě.
Ale to jest
Thank you.
Pojďme na jednoho! Yes! Hej! Škoda. Thank you.
Tady se bojují o život. Je to narvaný, no. Hrdě už. Hrdě oblíz. Co ti to předala? Tak to bylo oskutný. Já jsem chudá. Co dávíš? To bylo tedy nápad na zadu. Už Umíš anglicky?
Ciao.
Protože Vincent zase metr za ním má.
Yeah.
No to bych pochopil, že udělal si to dále. Je! Thank you.
Thank you.
To škoda. Proti!
Co Míra, můj dole si krátkou, ne? No, takže by mi ještě jako lidé... No, když jo. Thank you.
Thank you.
Dobrá práce! Máme tentokrát na prštál.
Je Eliško, brzová starčí, máš tam už moc práce. Jdeme ještě jedno pivo, ne? Hej, Rákos! Rákos, ale ty mi máš vráčo?
Ale já za to jako reálně nemůžu. Já jsem to s Petrem probíral několikrát. A shrnutí, to já vím, že je to 19.30 až 21. A ve zprávách jsem to teda neměl. Že bylo prostě, že jo. A měl jsem to jenom po telefonu. A že to bude neskontrolovat. Takže jakoby dobře, ale vlastně že to je. No a štěstí, aspoň, že to, tam jsou hodinu dřív, tak rád lepší, kdyby tam bylo jako, že už to je. Ale nemůže se vám jak je dostat tím. Dobrý, to bylo. A je na straně na mě. Bakala tu rozehrávku!
čau, mějte se. Nesmí, nesmí! Ale v klidu, ale v klidu! Všechno. Honzí, táta má dobrý den, víš, dneska si položím do zvonu. Tak mi kam dovolá. Já už mám blbý den. Nevím, jak to dopadlo, bylo to sám už všechno. Jo, to si sám. Super, poděkuji. Říkám, no, nevím, jak to dopadlo, ale prostě stane mě to, že prostě to padá, jako je takhle, jasně. Zodpovědnost je na mě, padá to na mě. No já ho zastřelím, ale. Že pak vypadáš s prudím, jako ty jako debil. Já vypadám jako idiot úplný. A on je debil prostě úplnej, vole. A já jsem hodnej, já jsem prostě hodnej, vole. Něco podobného bylo na dvěře s dobrákem. Já jsem hodnej, ale vole, já budu zlobivej, vole.